Opravdové zločiny. Takže ahoj, my jsme tu zase znova a zpátky v dalším s dalším dílem podcastu Opravdové zločiny. Ahoj. Já jsem to prostě napálila. My tady vždycky přemýšlíme, jak začít. Nebudeme se s tím prcat. Já jsem se úplně lekla, jak si jako nastoupila. Že my se tady vždycky tady sedíme minutu a kdo začne? Dáme? My vám musíme prostě se přiznat, že je nejtěžší ten začátek, protože jak posloucháte v různý časy, tak je těžký vám popřát něco konkrétního. Takže prostě čau a jdeme na to. A jdeme rovnou teda na případy, jo? Já bych šla asi rovnou, my jsme teďka hodně plkali vždycky, řekli jsme vlastně všechno, co jsme chtěli. Počkej, nesmíme zapomenout na jednu věc. Protože my tady dáváme pořád nějaký tipy na ty případy, na ty seriály a tak. No. Tak od 30. července už je venku seriál Vis a Vis Oasis, což je pokračování Vis a Vis. A psal nám právě někdo, že díky nám kouká na Vis a Vis a že to je boží, tak jenom podotýkám, že už je pokračování na světě. Takže náš život má opět seriálový smysl. Já jsem třeba dostala seriálový smysl a jsem zjistila, že na YouTube jsou všichni díly četnických humoresek. A to jsem šťastná zase já. Vidíš? A i Cirkus Humberto. Takže aby jsme furt nedoporučovali jenom tady tyhle ty věci novodobí a co frčí, tak četnický humorický a Cirkus Humberto, to teď jedu já. No ale Cirkus Humberto má hrozně špatnou pro mě jako tu znělku úvodní. Já vím, že spousta lidí má ráda. No a mně přijde hrozně depresivní. Ona je, ale je skvělá. Takže Cirkus Humberto je takovej jako, no. Tak prosím tě, co ty dneska pro já nás Já mám dneska, prosím vás, pro vás upíra. Ty jsi měla upírku z Ravalu. Mm-hmm. A pár dílů zpátky. A na váš tip tady mám teda upíra. Jmenoval se Richard Chase a jdeme na něj teda rovnou. Jdeme, na krváka. Hned na úvod si pojďme říct, že většina sériových vrahů nezabíjí jako náhodně. Většinou si ty oběti vytipujou, nějak jako sledujou. Málo kdy to bývá tak, jakože někoho potkáte a prostě to odnese, ale Richard Chase je taková výjimka potvrzující pravidlo. Co se týká jeho řádění, tak na přelomu let 76 a 77 zavraždil 6 lidí během 29 dnů. To je hrozně krátká doba. Takže úplně se s tím jako nepáral a vyděsil v té době kalifornské město Sacramento. Co se týká jeho dětství, tak tady pozor, máme taky takový odklon od pravidla, protože většinou ty lidi mývají špatné dětství. To je takový jako začátek nějakého špatného konce. Ale Richard Chase podle všeho vůbec špatný dětství neměl, občas teda dostal na prdel, lidově řečeno, ale tak to jsme dostávali všichni a nemusíme kvůli tomu zabíjet lidi samozřejmě. Takže jeho rodiče ho sice fyzicky trestali, ale to ještě v té době v Americe mohli. Teď už to není tak legální u nich samozřejmě, ale vybočoval v trošku jiné oblasti, protože spousta dětí zkouší nějak jako posouvat ty hranice, takže spousta dětí zkouší, já nevím, třeba házet kamínky po kočkách nebo trápit nějaký menší zvířátka a tak, ale většina těch dětí s tím jako skončí. Uvědomí si, že to není jako v pořádku. Mm-hmm. Ty se směješ, ale jsem třeba jako malá na šneka nasypala sůl. Já bych hrozně ráda chtěla říct, co jsem slyšela, dělala. Co to s ním udělá, tak jsem to chtěla vyzkoušet. Já jsem taky dělala jednu hroznou věc, ale bojím se, že když bych to řekla, tak mě nedělej, řekni to, protože pak nám budou stejně psát lidi. Ať to řekneš, tak to řekni rovnou. Já jsem dělala hroznou věc. No. Ale pak mě to přešlo. Moje sestřenice měla totiž rybičky. Ona měla ty rybičky na krmení želv. Byly takový malinký rybičky. A já jsem je vždycky vylovovala a takhle jsem jim lámala vazy o to, o kuchyňskou linku. Jakože se s nima pleskla o tu kuchyňskou linku. No a já jsem pak ty mrtvý rybičky se třeba dávala do batušku. A když jsem šla do první třídy, tak jsem tady měla jako náprsní kapřičku na telefon a já ty ryby tam dala o těch prázdninách. A po prázdninách. A pak jsem šla v září na to. A potom mě to jako přešlo tady to lámání vazu. Takže tvoje maminka asi přála, kež by tam ta bára měla aspoň plesnivou svačinu, ale ty rybičky to není úplně dobrý. Takže souhlasím, že tady to mordování zvířátek přestane. Ale a jsem naprosto zase, v pořádku. Ale kdyby ti to zůstalo, tak třeba porcování kapra by v tvým podání. To mě nevadilo. Bys čapla kapra a pleskla s ním volinku. Je pravda, že když se na základce jsme pitvali, tak jsem byla jediná, která se, já to mám ráda, no. No tak nemohla si skončit jinde než v opravdových zločinech prostě. Nicméně, Richard Chase teda z toho úplně jako nevyrost. Rodák z kalifornské Santa Clary v 60. letech už ve škole začal užívat drogy, hlavně teda marihuanu a LSD. A evidentně se to jako podepsalo na jeho myšlení, jo, protože zjistil, že jako teenager má problémy s erekcí a místo toho, což se může stát, a řešit to nějak jako lékařsky, že jo, tak si v té hlavě to poskládal tak, že za to může nedostatek krve v těle. Mm-hmm. A
tuhle tu potíž se teda rozhodl vyřešit po svým a začal schánět zvířecí krev. Ne, jako ne. Jo, ano, ano. V jeho 20 letech se pak přidali další problémy. A teď pozor, myslel si, že ho otrávili, nebo že mu rostou kosti ven z hlavy, že má otočený žaludek, a nebo že mu někdo ukradl z těla plicní tepnu. Což jako, si myslím, že v té hlavě to nemáte úplně v pořádku, když máte takovýhle jako strasti a myslíte si, že vám třeba rostou kosti z hlavy. Takhle, my si tomu nechceme smát, ale uznejte sami, že trošku usměvný to je. Ne? Ukradená že, tepna. Nebo že doufám, že mám všechny plicní tepny. Teď teda bych to ráda spočítala, že to někdo jako neukradl. No, ale podle toho jeho pokřiveného vnímání všechny tyhle ty potíže mohla vyřešit právě ta krev. A tak zabíjel malý zvířata, pil jejich krev, jedl části těl a skončilo to teda tak, jak to skončit muselo, takže se dostal na psychiatrii. I tam ale pokračoval teda v nějakých svých věcích, protože on věřil evidentně tomu, že to jako potřebuje pro to, aby mohl přežít a být v pořádku. Takže dokonce nemocniční personál do zprávy napsal, že chytá ptáky a pije jejich krev. Ostatní pacienti mu začali říkat Drákula. Pak ho pustili a i po tom propuštění zabíjel zvířata, dokonce zabil před očima svojí matky kočku, když jí utrhla hlavu. Ale protože to je její syn, tak ona se na policii neobrátila, aby neměla jako problémy. To pak začalo vyplouvat na povrch až pozdějic. No, v létě 1977 bylo Chaseovi 27 let a potřeboval další krev. Jak už to bývá, už ti to přestane stačit a máš furt pocit, že to je jako málo a že potřebuješ nějakou jako silnější krev než zvířecí. V srpnu roku 77 našel policista opuštěnou dodávku v nevadské indiánské rezervaci Pyramid Lake. A když nahlídnul dovnitř, tak zjistil, že celá ta dodávka byla zacákaná krví. Ležel v ní kbelík a v tom kbelíku játra. A ještě bylo teda v té dodávce několik pušek. Tak začali policisti pátrat po okolí. A asi kilometr od toho místa viděli dalekohledem, jak to prohlíželi, člověka. Ten byl úplně nahý a potřísněný krví. A byl to teda Richard Chase. Toho zadrželi pro podezření z vraždy. Když se ho ptali, komu patří ta krev v autě, tak řekl, že jemu. Testy ale ukázaly, že játra i krev jsou z krávy. Mm-hmm. Takže Chase se propustili bez nějakého obvinění. A po 4 měsících, těsně před koncem roku 77, 51-letý technik a otec 2 dětí, Ambrose Griffin, vynášel ta modelová situace, jo. Přijel domů s nákupem, autem a vynášel ten nákup z auta. A manželka na něj kouká z okna, si kontrolovala, jestli všechno přivést, nebo nevím. A najednou se s tím nákupem svezl jako k zemi. Takže ona k němu jako běží a myslí si, že má prostě infarkt nebo něco, no. Že jo. No a ukázalo se, že někdo toho jejího muže zastřelil. A zmizel, prostě nic, najednou prostě se sesul k zemi. A byla to teda poklidná čtvrť, kde žila jako střední třída, takže to nebylo úplně obvyklý, že by se tam jako lidi stříleli. No ale nenašli jako nějakého podezřelého. Takže si policie myslela, že okolo projížděli nějaký jako teenageři a stříleli jako sranda z auta a bohužel ho teda zasáhli, jo. Neměli žádný motiv a tak to teda uzavřeli s tím, že to byly ty teenageři v nějakým projíždějícím autě, protože našli další kulky i na fasádách okolních domů, takže někdo prostě jel a střílel. Nemáš jako důvod zabít konkrétně tohle člověka. Vrahem ale byl teda Richard Chase. Střelba do muže, kterého teda náhodou po cestě uviděl, byla podle všeho jeho první vražda. Policie o tom v té době neměla ale vůbec žádný tušení. 2 týdny později hlásili obyvatelé Sacramenta, že se jim někdo pokouší dostat do domů. Pokud Chase našel zamčený dům, řekl si, že tam není vítán. Když ale narazil na ten s otevřenými dveřmi, bral to jako pozvánku. V polovině ledna načapali obyvatelé jednoho domu uvnitř jakéhosi rozsuchaného mladíka. Udělal v domě nepořádek, pomočil jim oblečení a na posteli vykonal velkou potřebu. Nemám slovo. A myslíte si správně, byl to Richard Chase a před majiteli domu teda utekl. Což ale ve finále jako dopadlo dobře. Když si vezmete, že to je jako budoucí vrah, tak to dopadlo dobře, že jako utek. 23. ledna 78 spáchal druhou vraždu. A tady je dokonce i vyjádření mladého detektiva, který byl přivolaný k vraždě uvnitř jednoho z domů v Sacramentu. A žena byla podle jeho hlášení zastřelená a pak vykuchaná nožem jako zvíře. A už samozřejmě to už pak dostává na starosti nějaká jako mordparta, takže ten šéf mordparty, který se jmenuje Biondi, jenom
Pro pořádek teda tady popisuje. Ještě než jsme vešli do domu, našli jsme v poštovní schránce nepoužitý náboj. Na zemi uvnitř byly poházené odpadky a na zemi byla viditelná stopa z přecíně do ložnice. Tam ležela Teresa Valinová, mrtvá, byla zohavená, měla rozpárané břicho, oblečení bylo vytažené nahoru a měla roztažené nohy. Vrah ženu ve třetím měsíci těhotenství zabil. Po smrti znásilnil a pak jim vydal z těla některé orgány. Vyšetřovatelé našli na místě činu kelímek od jogurtu s krvavými otisky. Došlo jim, že ho vrah použil k pití krve. Jako... A logicky jo, si teda domysleli, že to musel být nějaký psychopat, protože tak tohle je teda, jakože i zkušení vyšetřovatelé byli z místa činu v šoku. Ženě chyběla i bradavka, v krku měla nacpané psí výkaly. To, když si myslíš, že už to nemůže být horší, tak je to horší. Detektivy překvapil i výraz strachu v ženině tváři. Chase začala lidem dělat to, co roky vykonával na zvířatech. Jsem právě chtěla říct, že to vypadá fakt jak vykuchaný. Policie tentokrát měla aspoň čeho se chytit, disponovala detailním popisem vraha. Jeden ze sousedů ho totiž viděl, když šel přes jeho pozemek. Sacramento se ale začalo bát brutálního psychopata. O 4 dny později, 27. ledna, si pak Richard Chase vyhlédl další dům. Šéf oddělení vražd dostal hlášení o dalším masakru, tentokrát trojnásobném. A teď teda cituju zase jeho, jo. Když jsem vešel do toho domu, hned mě napadlo, že se to podobá vraždě Terezy Valinové. V přecíně ležel Danny Meredith, byl střelen do hlavy. V zadní ložnici byla jeho 38letá přítelkyně Evelyn Merotová s rozříznutým břichem. A ještě jedna oběť. Nejprve jsem si ho nevšiml, pak jsem ale uviděl na posteli jejího 6letého syna. Tak to ne, to už... Vrah ho střelil do hlavy. Vana byla plná krvavé vody, byla to hotová jatka. Vrah použil teda stejnou munici, stejnou ráži, jako v tom prvním případě té Terezy. A detektivům už bylo jasný, že teda jde o stejného pachatele. A pak teda dostali ještě další znepokojivou zprávu, že v domě, tady s těma třema lidma, měl být i 22měsíční synovec. Ty zavražděný ženy. Ten zmizel bez stopy. A už ho nikdy nenašli. Prostě, ne, fakt. Počkejte. Pátrání policistů u dobrovolníků k ničemu nevedlo. Svědci ale popsali, že u domu viděli asi 1,80 m vysokého mladého hubeného bělocha v oranžové bundě s delšími vlasy. Pak se policii přihlásila mladá dívka a v nákresu, což je fakt jako bizarní, poznala svého spolužáka ze střední školy. No tak jako ve finále to taky úplně nechcete jako poznávat spolužáka na identitu masového vraha nebo sériového vraha. Potkala ho v obchodě v den vraždy té Terezy. Tý první, jakoby jemu připsaný vraždy. Tehdy měl na sobě právě oranžovou bundu. Policie si Chase prověřila a přišla na jeho psychické problémy i to, že byl před pěti měsíci zadržen po incidentu s tou krví, ale ta byla ta hovězí. Jo. Detektivové byli přesvědčeni, že jsou na stopě. Když jeli 28. ledna k Chaseovi domů, honila se mladému detektivovi Wayneu Ayerovi hlavou jedna myšlenka. A on tady popisuje, že měl v hlavě jenom to, že jestli tam bude to dítě, takže ho zabije. Mm-hmm. Že prostě se to ve vás tak že jako vaří. Tak běsnej, a teď je prostě chápu. Ve hře jako 22měsíční dítě, což je prostě úplně nesmysl. To je necelý 2 roky, že jo. Na něco takového by policisty neměli myslet, ale ten člověk byl prostě šílenec. Policie pak zatkla Chase u bytového komplexu v Sacramentu. Snažil se jim utéct, ale jeden z nich ho prašil do hlavy a pak se s vrahem prali. Chase měl pistoli pod bundou, policisté potom vytáhli zbraň a právě teda Ayery vyndal svůj revolver, přiložil ho Chaseovi k hlavě a vyzval ho, aby se vzdal. Mladík si dál pral, ale nakonec teda nevystřelil, tak je to prostě policej, tak zachoval se jako správně. Když ho zatkli, vyšli do jeho bytu, ten byl celý od krve, v hrníčcích byla podivná tekutina. Pozor, já doufám, že nejíte teda, jo. V mixéru nějaké orgány. Chlapec, po kterém pátrali, tam ale nebyl. Ayery vyslýchal Chase jako první, ten se ale nechtěl přiznat. Stejně tak mlčel o tom, kde se nachází pohřešované dítě. Neuspěli ani další detektivové při dalším výslechu. Po 2 měsících zavolal policii správce kostela vzdáleného 1,5 km od Chaseova bytu. U budovy našel v lepenkové krabici ostatky dítěte s uříznutou hlavou. Pane Bože. Chaseův obhájce se snažila hrůzné činy ospravedlnit nepříčetností svého klienta. Vrah před soudem v roce 79 přiznal, že pil krev svých obětí kvůli jejich léčebným účinkům. Odborníci zjistili, že v době spáchání svých činů se ale musel být vědomý toho, že dělá něco špatného.
Richard Chase byl 8. května 79 odsouzen k trestu smrti v plynové komoře za 6 vražd. Popravy se nedočkal, 26. prosince 1980 se předávkoval antidepresivy, kterému předepsal vězeňský lékař. Takovýho magora uhrát na to, že byl nepříčetný, to mě vždycky dokáže dostat do varu. Hmm. A jenom bych jenom chtěla říct, prosím vás, jestli jste se lekli, ty jsi, jak se skoukala do těch papírů, ve mně trošku zamrazilo, nebojte se, není to žádný přízrak, ve dveřích stál náš kolega a koukal jsem a byl to celkem děsivý, jak v tom červeném světle. No, v těch dveřích jsem nakukoval a stál tady asi 20 vteřin, takže není to přízrak, to byl jenom náš kolega. No ale zpátky tomu případu je to hrozně. Jakmile se do toho zapletou děti, tak to nezvládám vůbec. A nejvíc mě vždycky dokáže naštvat na těch případech, kdy začnou vykládat, že to byl psychicky narušený. Mě to nezajímá, ublížil dítěti, mě to absolutně nezajímá. Je to tak, no, je to tak. Uf, tak ho máme za sebou, už jsme tady měli upírku i upíra. A to je ale pěkný upír tohle. No, je to hrozný a hlavně jako, a zase se dostáváme k tomu, proč ho pustili třeba z té psychiatrie. Když jako i v té léčebně vraždili jako zvířata a evidentně mu nepomohli, tak jak ho mohli jako pustit. Nepochopím, to je hrozný. Hlavně, že už je na soudu božím. No a hlavně, že slečna, co ona poznala na tom identikitu, tak třeba nebyla na sraze spolužáků střední školy. No nic, no. Jdeme od toho. Ty máš co? Já mám dneska takovej tajemný případ. Tak jdeme na to. Já dneska budu mluvit o případu, o který jste si psali. Nebudou to teda žádný vraždy, budou to sebevraždy. A budeme mluvit o tématu les sebevrahů. To si myslím, že jsme všichni slyšeli někdy. Ano, a byly o tom i nějaký filmy natočený? Byly o tom i filmy, filmy prý hodně špatný, ten jsem neviděla. Já jo, a je špatný. Je, dobře. Jsou i různý dokumenty, je toho prostě spousta, tak jsem to zkusila nějak dát všechny tady ty informace dokupy. Ten les, o kterým budeme mluvit, les sebevrahů, tak se jmenuje Aokigahara, leží na úpatí nejslavnější japonské hory Fuji a celý les a jeho okolí, prosím vás, působí úplně klidně, krásně, idylicky a božsky. Jako fakt byste tam šli se podívat na procházku, ale úplně bych teda nedoporučovala chodit do lesu sebevrahu sama, protože doslova nevíš na co a na koho tam můžeš narazit. Proč se mu říká les sebevrahu, k tomu se hned dostanu. Ještě bych chtěla říct jeden zajímavý fakt, který jsem nevěděla, protože co se sebevražd týče, tak se na to nedívají třeba jak u nás v Evropě, jo, ti Japonci. A jak to berou? Pro nás je vlastně sebevražda jako hrozný čin, že se to prostě nedělá a je to špatně, ale pro ty Japonce tak bylo dobrovolné ukončení života vždy velmi důležité a je to vlastně od dob, kdy si samurajové rozřezávali břicha nebo kamikadze, že jo, v těch letadlech a byl to vlastně, dělali to ti samurajové a oni to brali jako takovou čest v podstatě, tu sebevraždu. Takže už vlastně neotravujete svoje okolí a prostě se rozhodnete odejít. To je taký no, fér, jako v podstatě, asi. Jako když to tak řekneme, tak jako jo, takže se na to nedívají třeba jako u nás v Evropě nebo na jiných kontinentech. No a právě v současnosti se Japonci nejčastěji zabíjejí tady v tomhle lese sebevrahu. Není to prosím vás žádná báchorka, není to žádná pověra, opravdu se tam najde během roku několik set mrtvých. V různých polohách, buď se tam oběšují, nebo se tam třeba podřezávají, ale dělají to vždycky v tom lese. Proč zrovna v tom lese, tak to se neví. Proč si zrovna ti lidi vybrali tady ten les. Ona se k tomu pojí jedna jako historka, tu řeknu až úplně na konci, je taková temná, tak možná díky tomu. Ten les má zajímavý původ, protože jak už jsem říkala, že leží vlastně pod tou sopkou, tak ta sopka roku 1864 vybouchla. A pod tou horou vlastně ta láva se vysušila a na ní vznikl ten les. A oni tomu v překladu přezdívali vlastně moře stromů, ale oficiální název je ten Aokigahara. To je ten oficiální název. Teď je to vlastně les sebevrahu, takže to má takový tři názvy ten les. Já jsem si vždycky myslela, když jsem o tom slyšela, takže to je děsivý les, kam se prostě neodvážíš vkročit, ale je to úplně jinak. Máte tam normálně příjezdovou cestu, je tam parkoviště pro návštěvníky. Počkej, takže kultura? Ano, to není jako nějaký zapadlý lesík, kam fakt jako chodí jenom se lidi zabít. To je normální místo, kam jezdí turisti, je tam všude, jsou tam mapy, máš tam vyznačené cesty. Viděla jsem jeden krátký dokument, kde pán šel vlastně do toho lesa to prozkoumat, protože on vysloveně chodí tam hledat ty mrtví. A říkal, že vždycky se tam vyhlídne nějaký opuštěný auto a pokud to auto je tam opuštěný na tom parkovišti už díl jak pár týdnů, tak je jasný, že tam. Teď jsem to chtěla říct, takže je tam chodí někdo jako normálně sbírat. Je nějaký správce toho lesa? No to ne, to jsou spíš takový nadšenci.
Jo, takhle. Kteří, takže jako vy chodíte na houby, tak oni chodí sbírat teda. Přesně tak, no. Takže tam normálně zaparkujete, jsou tam teda ty mapy, označený místa a když vejdete do toho lesa, tak musíte jít jenom po těch označených trasách a všude tam jsou takový výstražný tabule, kde jsou napsané různé citáty, jakože co se týče rodin, co se týče nějaké lásky, píšou tam vlastně, že máš myslet na svoje bratry, sestry, rodiče, prarodiče. Vlastně ty jako, lidi, když se tam jdou zabít, tak aby tě rozmysle, aby se jako rozmyslela. Je to všude po tom lese, evidentně to jako moc nepomáhá, ale třeba to někdy někomu ten život zachránit mohlo. On třeba ten pán šel mimo vyznačenou trasu v tom videu, jak jsem se na to dívala, a našel tam opuštěný stan, ve kterém nikdo nebyl. A evidentně v tom stanu tam pobýval jako několik dnů, ale nikoho tam nenašli. A potom vlastně říkal, že ty lidi, když jdou mimo tu vyznačenou trasu, tak se tam můžeš rychle ztratit. A ti lidi, kteří jdou jako na jistotu se zabít, tak prostě jdou a najdou ho tam někdo prostřed lesu. Ale ti sebevrazi, kteří si nejsou jistí tím, že se fakt chcou zabít, tak si normálně dělají z takových pásek vlastně cestičky, které obmotávají podél těch stromů, aby našli tu správnou cestu ven. A on právě v tom videu našel jednu takovou cestičku. Pak mrtvý člověk tam byl, no. Takže ho nepřekecali ani ty nápisy. Takže asi tak, no. Ale je zase jako férový, líbí se mi jako, že si to jako označíš, tu cestu. Víš, no. Že jako když už teda se zabít, že nebudeš aspoň jako proudit další lidi. Já si třeba lidi. Myslím, že tady ten les sebevrahu je fajn, to je hrozně blbý říct, jo. Ale podle mě nejhorší, když třeba rodina tě najde. Víš, že jako podle mě není nic horšího, než když se oběsíš jako doma a najdou tě tvoje jako blízcí, že ti lidi s to jdou prostě udělat tam jako bokem. Asi to dává smysl. No, ale jedna děsivá věc, tak co se vlastně týče těch lidí, tak většinou to jsou prý sebevraždy z lásky. Z nešťastné lásky, protože ti lidi si tam nosí různý jako věci sebou, fotografie a tak, nebo nechávají třeba i nějaký vzkazy a v 70% případů jsou to prostě vraždy, sebevraždy z nešťastné lásky. Což mě vždycky hrozně mrzí, protože víte, kolik je chlapů a kolik je ženských. Vůbec nikdy nad tímhle přemýšlejte. Ale teď mám jednu strašidelnou historku. Prosím vás, jo. Protože tady ten les vypadá, že to je děsivý místo už odedávna. Protože podle mnoha náznaků les je místem smrti už mnohem dřív. Protože středověké příběhy ho spojují s démony a přízraky. A v 19. století sloužil jako místo ohavné tradice nazvané Ubasuté. A to je. Spočívala v tom, že mladí muži odnášeli do tohoto lesa své matky, pak je tam opustili a vyčerpané ženy v lese osaměle umíraly. Tak jako kdyby to bylo pro tchýně třeba. Já jsem chtěla říct. Víš, tak bych to jako... Ale že by ty matky byly tak zlý. Tak asi, já hele, nevím, ale... Ale rodinu tam... si nevybíráte prostě, no, tak byla zlá matka, tak ji tam prostě odnes. To je strašný. Jestli je to pravda, to nevíme, ale je to prostě taková, ale mají k tomu nějaké historicky jako doložené věci, že by to tak mohlo být. A poslední zajímavost nakonec, tak ten les patří na seznamu míst, kde dojde k nejvíce sebevraždám až na druhém místě. A mě by zajímalo, ale jestli víš, co je to první místo. Takhle, než bylo oplocený nuselák, tak bych řekla nuselský most, jo. Ale tam teď přestám jednu indicí, mluvila si o jednom vrahovi, který ho má, který je známý, má to přímo, já nevím, když má třeba upírka z Ravalu, jasně. Tak ten tvůj byl nějaký vrah. Prosím tě, je to most Golden State Gate. Nekecej. Golden Gate. A jakože z něj skáčou, jo? Prosím tě, já tady mám přímo číslo, že v tom San Francisku každým rokem se pokusí zabít 1500 lidí. No vidíš? 1500 lidí. Takže les sebevrahu není nejčastější místo, ale tady je ten mě mostek. Mě hrozně překvapilo to, že les sebevrahu, protože v těch filmech je to podávaný tak, že když tam jdeš jako návštěvník, tak se zabiješ, protože tam straší. No to jsou taky nějaký... No a to teda úplně asi, ale není... Není hele, to, tak jako nějaký energie o tom tam budou, určitě ne? Tam budou, o tom by se jako dalo bavit, že tam lidi viděli nějaký přízraky, slyší tam různý zvuky, ale to si pojďme říct, že snad jako jasný, ne? A když už jsme u lesa sebevrahu, já mám taky nápad, jo, protože no. Z Barunky vypadlo, že viděla, kdy tenhle týden poprvý záhru Blair Witch. Což je zásadní nedostatek. A pojďme si dát takovou anketu, napište nám na Instač, jo, nebo kde nemáte Instagram, třeba na e-mail, váš nejoblíbenější horor. Jo, pojďme. To bych moc potřebovala, ano. Protože už jsem všechny viděla. Ať si trošku rozšíříme obzory. Ano, hezky jsi to řekla, děkuji. Takže pište, my se těšíme, naše tipy vám taky dáme a zůstaňte naživu, zůstaňte na svobodě a těšíme se příště. Ahoj.